Tesla, Brno a třetí místo SK u Neptun Praha. Ještě to závodila ve složení tým Olomouc. Adéla Burianová, Barbora Chodilová, Dominika Klapilová, Jana Křížková, Petra Kudelová, Adéla Kudlerová, Adéla Močochová, Adéla Píčková a náhradnice Kristýna Bišofová a Dana Kluková. Závodnice z Tesly Brno. Eliška Hodová, Eliška Žďárská, Anna Nešporová, Pavla Kendrichová, Eliška Letnerová, Marcela Pejšová, Aneta Mrázková, Denisa Malíková a náhradnice Natálie Protešová a Dorotea Hejčová. Závodnice z Neptunu Praha, Marcela Baghová, Kristýna Divočenzo, Josefína Lázničková, Karolína Sobová, Eva Švagrová, Markéta Štádlíková, Adéla Výborná, Adéla Věcková a náhradnice Kateřina Bartová a Klára Husenicová.